o Jabu. Ladí? Hm? Ty už spíš? Spál jsem. Vy nic neléčíte. Jenom potlačujete příznaky. No, ty vaše energie. Tohle máte na památku. Co to říkáš? Ty jsi už já mimo. Já jsem to viděla. Pijete nadměrně alkohol? Ne, ne, já mám radši víno. Kurdy, chlást a chlebičky, to jsou naše koníčky. Vy jste zdravotná sestra, že? Pro domácí péči. A vem si ještě buček. Vy víš, že maso nejím. Ani chlobásku z vlčáka? No minule si zdala, štěkala celou noc. Musíte se naučit lásku a klípať. O mě ani tak nejde, ale Laďa by to asi sám těžko. Bolí to vás, alebo Laďu? Máte štěstí, že jste invalida. Jinak by vám takovou lištil. Toto je jistota. Ty mě tak sereš, jak jsi pořád hodná. Jenom čekáš, až umřu! Promiň. V těžkých rokoch dospívání nebylo ti moc dospívání. Přestože jsem tě měla ráda moc, už prý probrečela každou noc. Moja milá, moja.